Milí posluchači, vítejte ke studiu jedenáctého tématu ze série Jak může člověk získat věčný život? Toto téma je rozděleno na dvě části a nese název Proskoumej své nitro, jsi ještě tělesný? Výchozí text je zapsán v prvním listu korinským ve třetí kapitole ve verších 1 až 3 A já, bratři, jsem k vám nemohl mluvit jako k duchovním, ale jako k tělesným, jako k nedospělým v Kristu. Dal jsem vám pít mléko, pokrm jsem vám nedal, neboť ten jste ještě nemohli snést, ale ani teď ještě nemůžete, neboť jste stále ještě tělesní. Vždyť pokud je mezi vámi žádlivost, svár a rozdělení, zdali nejste tělesní a nežijete jen po lidsku, Boží posel pro naši dobu k tomu v pátém svazku svědectví pro církev na straně 241 píše. Pavel píše svým korinským bratřím, 1. 3.3. Jste stále ještě tělesní? Vždyť pokud je mezi vámi žádlivost, svár a rozdělení, zdali nejste tělesní a nechodíte podle člověka? Je nemožné, aby mysl rozptýlená závistí a svárem pochopila hluboké duchovní pravdy božího slova. 1. Korinským 2.14 Tělesný člověk však nepřijímá věci božího ducha, vždyť jsou pro něj bláznostvím Nemůže je ani poznat, protože mají být posuzovány duchovně. Len White to v knize Skutky apoštolů na straně 298 a 299 komentuje slovy: Působil mezi nimi rok a půl a připomínal jim, že ukřižovaný a vzkříšený spasitel je jediným prostředkem ke spáse. Vyzýval je, aby se s důvěrou spoléhali na proměňující moc jeho milosti. Naléhavě je žádal, aby se celé odevzdali Bohu. Věděl totiž, že pokud se člověk odmítne celé podřídit Bohu, potom hřích neopouští. Chutě a touhy stále usilují o nadvládu a různá pokušení působí ve svědomí zmatek. Odevzdání se musí být úplné. Každý slabý, pochybující a zápasící člověk, který se plně odevzdá Bohu, vstoupí do bezprostředního spojení se silami, kterému umožní vítězit. V knize Synové a dcery Boží na straně 105 se píše Svěřte celého člověka, celou svou existenci, nitro, tělo i ducha do rukou pána a rozhodněte se být jeho milujícím, posvěceným prostředkem, který se řídí jeho vůlí, je ovládán jeho myslí a naplněn jeho duchem. Tehdy uvidíte nebeské záležitosti zcela zřetelně. Jakub, 3. kapitola, verše 14 a 16. Máte-li však v srdci hořkou závist a soupeření, nechlubte se a nelžete proti pravdě. To není moudrost cestující z hůry, ale pozemská, duševní, démonská. Vždyť kde je závist a soupeření, tam je zmatek a kde jaká špatná věc. V Fátém svazku svědectví pro církev na straně 227 se píše. Je nutné, aby duch boží působil na srdce. Každý, kdo nezakusil jeho obnovující moc, je plevou mezi pšenicí. Mezi těmi, kdo jsou ovládáni jeho duchem, nemohou vznikat spory a sváry. V knize Evangelizace na straně 369 a 370 čteme o tom, jak Pavel napravoval chyby. Rozepře v rámci společenství věřících nejsou podle božího řádu. Vychází z projevu vlastností přirozeného srdce. Na všechny přinášející nepořádek a nejednotu se vztahují Pavlova slova. 1. Korinským 3, 1 a 2. A já, bratři, jsem k vám nemohl mluvit jako k duchovním, ale jako k tělesným, jako k nedospělým v Kristu. Dal jsem vám pít mléko, pokrm jsem vám nedal, neboť ten jste ještě nemohli snést, ale ani teď ještě nemůžete. Pavel se zde obrátil na ty, jejichž pokrok nebyl úměrný jejich výsadám a možnostem, měli být schopni unést naslouchání přímému božímu slovu, ale byli ve stejné situaci jako učedníci, když jim Kristus řekl, Jan 16.12. Ještě vám má mnoho co říci, ale nemůžete to nyní snést. Měli být daleko pokročilejší v duchovním poznání, měli být schopni chápat a praktikovat vyšší pravdy slova, ale nebyli posvěceni. Zapomněli, že musí být očištěni od svých dědičných a vypěstovaných sklonů ke zlému, a že nemohou pěstovat tělesné vlastnosti. Pro apoštola nebylo možné kárat špatné jednání, aniž by se někteří lidé tvrdící, že věří pravdě, nepohoršili. Těm nemohlo inspirované svědectví nějak prospět, neboť ztratili schopnost duchovního rozlišování. Závist, zlé domněnky a obvinování zavírali dveře působení Ducha Svatého. Pavel by se rád věnoval vyšším a náročnějším pravdám. Pravdám, které byly bohatou potravou, ale jeho poučení by se bezprostředně střetlo s jejich sklony k žádlivosti a nebylo by přijato. O božských tajemstvích zbožnosti umožňující pochopit pravdy nezbytné pro tehdejší dobu nemohl mluvit. A poštol musel zvolit taková ponaučení, která se podobně jako mléko dala přijímat, aniž by podráždila trávící orgány. Pravdy nejhlubšího významu nemohly být vysloveny prvním listu Korinským 2.14 čteme. Duševní člověk však nepřijímá věci ducha božího, neboť jsou mu bláznostvím a nemůže je poznat, protože mají být posuzovány duchovně. Ve druhém svazku svědectví pro církev na straně 144 čteme. Je nezbytné důkladně zkoumat vlastní nitro ve světle božího slova. Ať se každý sám sebe zeptá, stavím na pevném základu nebo mám skažené srdce. Jsem obnoven v Kristu, nebo jsem v srdci stále tělesný s novým rouchem navlečeným z Předstupte před soudní tribunál a v božím světle proskoumejte, zda nepěstujete nějaký skrytý hřích, zda nemáte nějakou modlu, kterou jste dosud neobětovali. První list Korinským 15:34 Vystřízlivějte, jak se sluší, a nehřešte, vždyť někteří z vás nemají ani ponětí o Bohu. Říkám to k vašemu zahambení. 1. Korinským 6, 9 a 10 Což nevíte, že nespravedliví nedostanou do dědictví Boží království? Nemilte se, ani smilníci, ani modláři, cizoložníci, rozkošníci, ani lidé praktikující homosexualitu, zloději, ani chamtivci, opilci, utrhači, ani lupiči nebudou dědici Božího království. Len White to v prvním svazku svědectví pro církev na straně 162 a 163 komentuje takto. Každá skutečně obrácená duše nese nezaměnitelné známky podřízení tělesné mysli. Mluvím na rovinu. Nemyslím si, že to opravdového křesťana odradí a nechci, aby někdo z vás vstoupil do doby soužení bez dobře upevněné naděje ve spasitele. Odhodlejte se zjistit, co je na vašem případu nejzávažnější, Jednejte se svým vlastním nitrem pravdivě. Pamatujte, že Ježíš představí svému Otci církev bez jediné poskvrny, vrázky nebo čehokoliv podobného. Podle čeho poznáte, že jste přijati Bohem? Na modlitbách studujte jeho slovo. Neodkládejte je kvůli žádné jiné knize. Tato kniha usvědčuje z hříchu, srozumitelně zjevuje cestu ke spasení, ukazuje zářivou a slavnou odměnu. Učí, že jedině skrze Ježíšovu bezmeznou milost je možné očekávat spasení. Nezanedbávejte modlitbu v skrytu, neboť ta je podstatou každého náboženství. Upřímnou a vroucí modlitbou proste o čistotu svého nitra. Proste za ně stejně vroucně a horlivě, jako byste prosili za svůj pozemský život, kdyby byl v sásce. Setrvejte před tváří Boží, dokud se ve vás nezrodí nevýslovná touha po spáse. A dokud nezískáte láskyplné ujištění o odpuštění hříchu. Tímto pozbudivým textem se s vámi loučím a brzy u studia druhé části tohoto tématu se těším na slyšenou. Amen.